Dobrý den. V minulém videu jsem ukazoval, jak vytvořit instalační flash disk systému Windows 10. A v tomto videu bych chtěl ukázat, jak nainstalovat na to ten konkrétně letitý stroj Windows 10. Takže pozor na to, tady vepředu máme tohoto prohnutí, takže tady se často stávalo, že ten flash disk tam špatně držel a pak to špatně fungovalo, takže doporučuji použít některý z zadních vstupů. U těchto starších počítačů je potřeba v BIOSu nastavit, odkud se má načíst operační systém. My tam teda musíme nastavit, že z toho flash disku. U těchto počítačů s touto základní deskou je tam taková zrychlená možnost rovnou skočit do boot menu, aniž bych chodil do nastavení BIOSu. Takže tuším, že to je tady tlačítko F12. Takže vidíme tady F12 boot menu, takže stisknu několikrát F12. A tady si můžu vybrat, z jakého zařízení chci tady nabootovat, neboli načíst operační systém. Tady je to poněkud zvláštně schovaný v sekci hard disk, kde můžu teď vybrat to moje zařízení, ten flash disk, tedy Kingston Data Traveler v tomto případě. Tak na těch starých počítačích trvá opravdu dlouho, než se to všechno načte, takže je tady potřeba vydržet a být trpělivý. Na novějších počítačích to samozřejmě všechno poběží daleko rychleji. Tak potom, co jsme si počkali opravdu dlouhou dobu, tak tady máme nějaké základní nastavení, tady si dáme češtinu. Chceme tedy čistou instalaci, takže dáme nainstalovat. Na aktivaci Windowsu bude dost času ještě po jeho instalaci, takže zatím dáme nemám kód pro rootkey. A tady si vybereme verzi Windows 10 Pro. Se vším souhlasíme. A tady si dáme jenom nainstalovat Windows. Samozřejmě tady přijdeme o data, takže tohoto pouze pokud máte data zalohována. A tady je teď možnost pohrát si s diskovými oddíly. Ty slouží k tomu, aby jsme si mohli dát systém do jednoho oddílu a data do druhého oddílu, což je dobré třeba právě, kdyby jsme časem potřebovali přeinstalovat Windows nebo tam dát jiný systém, tak o ta data nepřijdeme. Zatímco pokud jsme na jednom svazku, tak tam potom nemáme bohužel možnost přeinstalovat si systém, aniž bychom přišli o ty data. Takže já bych předvedl, jak se to dá udělat. Takže tady máme v tomto stroji disk o velikosti 150 GB. Takže řekněme, že bychom chtěli na ten datový disk si dát, nebo na ten systémový disk, kam budeme instalovat ten Windows, tak bychom si na to dali třeba 80 GB, tedy 80 000 MB. A nebudu si všímat toho, že tady Windows přihodí nějaké další oddíly, které tam slouží jako nějaké bootovací a záchranné. Takže vybereme si teď tady ten 80 GB oddíl a tam budeme instalovat systém Windows. Takže stačí stisknout tlačítko další a instalace se započne. Takže teď je zase potřeba nějakou dobu počkat. Tak proběhla právě první část instalace a tady je potřeba dát si pozor na to, abychom omylem znovu nenabootovali z toho flash disku. Tentokrát už musíme bootovat z pevného disku, jinak bychom vlastně celý proces instalace spustili znovu. Takže na to velký pozor. A když instalace proběhla, tak už zbývá jenom tady naklikat pár věcí. Je to poměrně intuitivní. Všechno si dáme české, můžeme si přidat anglickou klávesnici. To se dá samozřejmě udělat i později. Tak tady tentokrát použijeme
osobní použití, pokud je to pro běžný osobní počítač myšleno, ne ve firmě. A pokud nechceme zřizovat nový účet Microsoft, který se synchronizuje v cloudu, tak nám bude stačit jenom offline účet místní pro tento počítač, takže dáme účet offline. Tady se musíme zase tomu vyhnout přes tlačítko omezené prostředí. A tentokrát už můžeme nastavit prvního uživatele, můžeme dát třeba uživatele admin. A musíme tam dát nějaké heslo. Teď se bohužel nevyhneme bezpečnostním otázkám, tak tady nějaké nadáme. A tady stačí v tuto chvíli asi pro, obzvlášť pro ty starší počítače, bude lepší nezapínat žádné speciální funkce. On tady asi odesílat mail. Tak vidíme, že instalace proběhla v pořádku. Teď bude třeba nechat proběhnout všechny aktualizace a počítač několikrát vypnout a zapnout podle pokynů, které se nám budou postupně objevovat.